Prosím Pavla Fischera o odpověď na příkopy. Já cítím, že žijeme v době, která přeje zvláštnímu typu polarizace, který umožňují všelijaké ty sociální sítě. My se vlastně navzájem hecujeme v tom, co už si třeba trochu myslíme, nebo co si mylně, o čem jsme přesvědčeni. A může se stát, že dostaneme se v tom vyhecování do takového stavu, že nebudeme schopni spolu něco podniknout. Konsenzus, kompromis, to nejsou pro mě sprostá slova, to je vlastně výsledek toho kvasu v parlamentu, respektive ve společnosti. A pokud budeme žít v iluzi, že tenhle svět najdeme na sociálních sítích, tak se zlou potážeme. Tam si nedokážeme vyjednat kompromis nebo konsenzus. Tam ani nestanovíme priority. Ostatně ty algoritmy nás budou zahánět do jednotlivých houfů, ve kterých se tak potom dobře nálepkuje nebo prodává zboží, protože od toho často ty sociální sítě také jsou, že nabízejí prostor pro marketéry. Takže já bych dal pozor na to, že život offline, to, co žijeme tady dneska teď, je nesmírně důležitý. A že bychom si to měli užít, že jsme tváří v tvář a že můžeme na sebe reagovat. Že se můžeme na sebe podívat. Protože hlásím, že určitě velká část z nás bude v úplně jiných sociálních bublinách, kdybychom se připojili na internet. To je první věc. Za druhé, když se podíváme na polarizaci, ve které byla třeba americká společnost za Baracka Obamy, tam to šlo přeci tak daleko, že mu kongres znemožnil, aby rozhodoval. Na rozpočtu vlastně přitáhli šrouby a prezident a celá vláda nemohli konat. Čili to není jenom věc, kterou my cítíme ve vzduchu tady u nás. To je skutečně celosvětová záležitost a musíme si uvědomit, že z tohoto pohledu může být demokracie v ohrožení. Pokud nebudeme mít demokraty, kteří vykročí za rámec těch bublin. Takže já cítím, že tady nejsilnější dělení je mezi těmi, co mají pocit, že zůstali stranou a mají strach z budoucnosti, a těmi ostatními, kteří dokážou interpretovat to, co se děje i v zahraničí, umějí anglicky, jsou třeba úspěšní. A vidíme, že se tady vytvořila možná dvourychlostní společnost právě na základě těch bublin. Takže bych dával bacha na to, aby prezident nebyl jenom spojovatelem, to je pro mě hrozně málo. On by měl dát vizi a někam tu společnost vést a dát ji do pohybu. To znamená, spojuje ke komu, čemu. Třetí pád, jestli se nepletu. Děkuji. Prosím.